kamenem. Bude nás to bolet. Bude nás to bolet. My vůbec, za prvé, jsme jako jsme čistní a to, ale my to ani nemáme. Hodí. No ale ani jedny nejsou skateový, vole. Nemáš ten jednu vole? Vole, to jsem zapomněl nic. Hele, co takovýhle kroužky? Asi nebude potřeba, ne? Já mám každý kroužek jiný, když si ještě vyměním kroužek tady. Ale tak tohle dám teda do auta, jo? Jo, tady si vydáš do auta. Jdu kamenem na Krkonošskou 70. Těšíš se? Bojím se o sebe. Ty Martine, jak se těšíš? Já se těším, to bude zážitek silný. Tak jdem. Jdem. Čau Tome. Nazdar. Máte místo na moje běžky ještě v autě? To nevím. Asi ne, co? Asi ne. Díro, musíme znova. Jak jsi to říkal? Čau. Čau. Je to tam. Máš to natočený? Jo. Já vím, že jsi dělal vejkaci, ale ty vole. Já nejdu na gumu. Stále babička říkala, a když tě to bude bolet, tak, skončí, tak se na to vykašli. Tak jdi na gumu. To byla výborná. Vezmeme pět čelenky. Dobře, máte jení. A ty piva. Už je to. Můžeme uvnitř. Pojďte. Tady to je asi ten menší pokoj. Jestli půjdeme do toho většího. Jo. Tak dáme, ale my nemáme ten čip? Klíč mám já. Ne, jo, fakt. Všechno jsem vzal. A jsme kompletní. Ještě Black, ten náš zejtra. Dar. Čau, já. Čau. Na co se maže, vole? Na co se maže? Tak to se radši neptej, ty vole. Jeden už se namazal. Na zále. Teď jsou dobrý. Tak budu nás koučit hned. Tady jsem dal dublovaný red. Co jaký, vole, zelený, ne? Co jaký studený? Ne, to je. Co to je? Jak to teda se dělá? Jak to udělal předtím? Na, takhle to jste na celý, jo? Aby to zůstalo na tom průhledném? No, to je lepší, jo, že tohle to tam vůbec nedrží. Jo. Já mám tam dám tu animaci k tomu patamat. Jo, to bych chtěl. Pojď to udělat. Ale to fakt nedrží, jako. Ten by možná neporazil, ale... Já myslím, že on je někde na soustředu. To má to jenom. Můžete si zatím vyzkoušet týmový trička. Kdo chce MK? Vy všichni, vy? Starých dobrých časů. Já jsem dneska říkal Merče, že jsem se na to připravoval víc než ty před olympiádou. Jak přišlo. To můžu dát do toho videa? Jo, to tě můžeš. Jo, strach. To je nejlepší motivace. Jo, to je nepříjemný. Karabinu, tedy tohle, a to se dá zaháknout za... Tak za cokoliv, za bydel, nebo to si dáme za bák. Za ten tvrdší, za ten tvrdý to je. No a to jde za všechno, to dáš i za baťoch.
Ale výluku tady nemáme, to jsme lidi vymysleli výluku. Je to, že prostě můžeš se tam zaháknout i být za zaháknout. Počkej, koukej, ty vole, to můžeš víc dvoje dva. No. A tady je dokonce tři, vole. Jeden z nich jako doprostřed. Ty můžeš táhnout. Kolik tam věc je sto? Ty vole. Tak super. Ale co kdybychom tam dali někomu z Kaskru, vole. Jo, přijeli. Připojili, vole. Láďa by nás půjmal. Dopadne poslední, vole, tak. Ale na těch horách to jsou lidi solidární, ne? Tam bych dělal to jo, tak... by nás mohl to, no. Jako víc. Tak jo. Ale tak to je... Dobrý, máme vyfoceno, tak tohle všechno, můžete jít spát a realizační tým je na pivo. Já bych se připravoval. Ondra, jak jsi vyspal? Jo, bývalo to i lepší. Jo? Ale ne, jako... Ty, já se těším na vejle. Jsem dlouho takhle nikde nebyl, nejel, takže... Takže doufám, že si to užijem, no. Takže jak jste natěšený? Je to fantastický. Proč jsem tady zase, vole? Co tady dělám? Čí to byl nápad? Čí to byl nápad, vole? Tak naštěstí je to krátký závod, takže to bude v pohodě. Naštěstí jsme za chvilku doma. Tady máš týmovou čepici ode mě, ale ty máš ohromnou hlavu, nevím, jestli to bude. Zkus si to páčit. Jenom to rozmáš pořádně. Na skvělý v HS Činiči, to je Patra A a LK4. Na tomhle? To jsou svoje jednotřice. Na tomhle? Jo, vy jedete do vlastně. Jo, já jsem vůbec neměl žádný. To je vězdit, no. Alby, nový projekt pořadatelského. No ale, dobrý. Strašně, to dobrý, pohodě. Ty vole, taky, vole. Chceš ji zachránit? Já to zachraňuju, ty vole. Na poslední chvíli, vole. Připravená. Takže Kasper Svik s tým BSK, MFF, UK a Zaloka Gagliani. Za 3 minuty. 3 minuty do startu, dámy a pánové. První hlídek Krkonošské 70. Monzas. 1, 2, 3, jo. Uděláme. Prostě to napereme a uvidíme, co vytržíme. Hele, je to jednoduchý, nejslabší jde to druhej. Jak jste schodli na to včera? Kaloka Gatia Aliance, Zdeněk Vítek, Martin Jakš, Jakub Graf, Ondřej Moravec a Miroslav Rippl. A jak jsem četl ta jména, je jasné, že favority musíme hledat hned mezi těmi prvními třemi, protože složení těchto hlídek je opravdu hnezdné. Pojďte na start. 10. Ale kupo asi táhne. 5. Jo, potáhne. Dávej! Krkonošská 70. Monzas odstartovala. První tři hlídky se nám vydaly na trať dlouhou 70 km.
pojďte, pojďte. Joši, jak to jde, jak to jde? Pohodě. Dobrý, Míro. Užíváš si to? Je to zamrzlý. Dívám, je to krásný, zatím. Míro, hlavně ať to nebolí, vole. Potečka. Oni jedou na rekord, nemůžou. Ale. Nejdeme na rekord.
Vole, to jsou samý fotky, vole, ještě mě dojedou. Ale tam je díra jako svině. Jo? Podle mě jo. Takže to nejsou oni, jo? Tady to. Já jsem to předtím jsme tam měli tak 5 minut skoro. Nevíte asi, přehled nemáte o náskoku, viď? To je asi v pohodě, že jo? Tak to vypadá, že budeme první, čekáme na ně v cíli. Doufám, že se mi podaří jim podat vlajku, ale v tomhle tom sjezdu na konci to asi nevyjde, ale zkusím to. Hele, sluníčko, jsme na horách, jsme fanoušci, realizační tým, téměř bez zátěže, kluci jsou samostatní. Takže si to užíváme, je to paráda, už se nemůžeme dočkat, až budou v cíli. Ne, že by teda jim to trvalo nějak dlouho, ale už se prostě těšíme. Kalo Kagáty Aliance, Zdeněk Vítek, Martin Jakš, Jakub Graf, Ondřej Moravec a Miroslav Rippl. To je ta parta, která se nám formuje v cílové rovince. Ještě borci v lajku. Srovnají, ty mají času. To je paráda, vybojovali si obrovský náskok. Jsou tady dámy a pánové, nejrychlejší. Hlídka zatím zvládla tu 70 za 3:42:45. Nejrychlejší hlídka tady v cíli. Fotí se, natáčí se. Tak vezmu to po pořadě, tak jaký to bylo dneska? Krásný díl. Ondro. Jak se jelo v hlídce? Jo, krásný. Trošku jsem si říkal, že to jako zvládnu, ale myslím si, že kluci zvolili super tempo. A jsme si jako užívali, řekl bych, i nějaké zastávky, naturální a občerstovačky, takže myslím si, že jsme si to užili. Paráda. Co ten sníh? Slyšel jsem, že to je od závodníků hodně rychlý, že to je na pohodičku a ten váš náskok evidentně se jelo dobře. Bylo to parádní, bylo sníh byl skvělej, sluníčko bylo, panoramata, ideální. Martine, jaký je to jezdit v hlídce, přeci jenom spíš solista? Jo, je to něco jiného, ale je to fajn. Já myslím, že to byl super týmový výkon a jsme rádi, že to takhle dopadlo. No a kdy jste začali věřit, že hlídka číslo 2 přijede až za takhle dlouho? No, ona přijela kousek za náma. Vy už máte hotové fotky. No, museli jsme zrychlit v závěru. Já jsem rád, že jsem doma, tyvo. Já jsem tam po takovým sjezdu prudkým, tak tam se dost pružilo. A vypadáš docela čerstvě. Já jsem si dal tady předcílem dvě tablety, abych měl jako energii. Na fotky. Dobrý to bylo nakonec. Užil jsi to? Docela jo, teda. Musím říct, že... Já jsem aby byl marast, ale nakonec tohle bylo hezčí asi. Ty, Ondro. Hele, super. Já jsem teda jako měl z toho daleko větší obavy a musím říct, že hezký závod a třeba si to dáme ještě někdy, ne? Měli, no. Teď máme nějaký... Máme obhajovat. No, to je vždycky těžší, ale... Tam není to hodnotit. Byl to pěkný výlet. Akorát ten poslední 10 km byla trochu cukatura, že Míra chytil křeče, ale jinak jsme si jeli na pohodu, jinak to bylo pěkný. Tak pěkný výlet. Užil jsi to? Jo. Byl to skvělý zážitek, já jsem nikdy nic takhle dlouhýho nejel, takže to bylo super a s klukama jsem se to hrozně užili, bylo skvělý počasí.
konci jsme trochu měli strach, měl jsem strach, že budu muset tady finišovat ze sjezdovky dolů, to bych dost nerád tady na Bolího, ale nakonec se dopadlo skvěle, tak jsem rád, že jsme vyhráli, super. Kalokažaté aliance, Zdeněk Vítek, Martin Jakš, Jakub Graf, Ondřej Moravec a Miroslav Ryb. Kalokagáty aliance, BSK, MFF UK a Kasper Svix Team. Ještě jednou potles pro nejlepší hlídky, pro absolutní vítěze Krkonošské 70. Monzas. Ne, tak to bylo za odměnu. Bylo to fakt jako úplně... Tome, tady máš do sbírky. Jo, to jsou týmová. To hlídat nebo? Já to... Tak jo, tak kdo jede domů, kdo jede na jídlo, tak můžem se narvat ještě břicha. Na Benecku, kousek po cestě. Na jedno břicha. No, do top hotelu. Do top hotelu. Tak vydrží. Jak se jede pomalu v koloně, víš? No, dám tu ve stavu. Máš hlad? Mám, no. Strašnej. Co si dáš? Všechno. Všechno. Kolu. Kolu si dám. Jdeme na pořádný jídlo po zaslouženém výkonu. Jdem si naprat břicha. Ty jsi měl nějaký výkon, Tome? Jo. Včera večer. Včera večer, nevěle. Já měl výkon včera večer. To bylo na dvě skupiny rozdělený ty výkony. Bylo to rozdělený na dvě skupiny. Realizační tým podal výkon přes noc, závodníci přes den. Obojí vynikající. Ale mě tam to moc děkuje. A teď Mírovi. Štěstí zdraví. Štěstí zdraví. Jaký jsme dobrý zpěváci. Štěstí. Tak jsi zčervenal, víš? Každej to má. A to každej to. Já si mi to zvouknu, promiň. Tak já si budu mít přátit. Dobrý. Bravo. Jdem domů, Míro. Jdem domů. Jdeme si lehnout. Super. Super. Co, vy jste má? Jo, měli bysme. Rád jsem tě viděl, čau. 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 Ty jsi slabonkej. Míro, stažil jsi ty. Uvidíme se příští. Doražte domů, dobře. A taky, už se dělám. Čau, zase brzo. My se brzo uvidíme. My se uvidíme. Go, out your back, let me, let's go. Out your back, let me, let's go. Out your back, let me, let's go. Out your back.